Sestra předložila závěť den po tátově smrti. Všech 415 $700 mělo připadnout jí. Když jsem to zpochybnil, podala na mě trestní oznámení za padělání. Celá rodina mi přestala věřit. Stál jsem v soudní síni a díval se na svou vlastní sestru, jak přísahá, že jsem padělatel. Že jsem se pokusil sfalšovat otcovu závěť, abych ji okradl o dědictví. Celá rodina seděla za ní. Máma, bratranec Honza, teta Věra. Všichni se na mě dívali, jako bych byl zločinec. A já v tu chvíli věděl jediné. Buď najdu důkaz, že lže, nebo přijdu o všechno. O dílnu, o jméno, o rodinu, kterou jsem už vlastně ztratil. Jmenuji se Tomáš, je mi 38 a tohle je příběh o tom, jak mě sestra málem zničila kvůli $400 000. Ale musím začít od začátku. Vyrostl jsem v Boise, v Idahu. Čtvrť North End. Staré dřevěné domy, úzké ulice, sousedi, co se zdraví přes plot. Můj táta Karel tam žil celý život. Pracoval jako údržbář ve školním distriktu. 38 let, stejná práce. Vstával v 5, vracel se v 5, nikdy si nestěžoval. Žil skromně. Jezdil v pick-upu z roku 2004. Oblečení kupoval ve Walmartu. Ale každý měsíc odkládal stranou. Každý jeden měsíc. Celý život. Lásku k práci se dřevem jsem zdědil po něm. V 25 jsem si otevřel malou truhlářskou dílnu na Lamb Street. Dvořák Woodworks. 15 metrů čtverečních, stará pásová pila, hoblík po dědovi a víc nadšení než rozumu. Táta mi pomáhal první 2 roky zadarmo. Nosil fošny, lakoval, učil mě staré techniky. Ukazoval mi, jak poznat, kterým směrem jde vlákno, jak správně sušit dubové desky, jak spoj pasovat tak, aby vydržel 50 let. Ty 2 roky byly nejlepší čas, co jsme spolu strávili. Sestra Markéta šla jinou cestou, o 4 roky starší. Vystudovala účetnictví, přestěhovala se do Eagle, předměstí Boise a s rodinou se vídala hlavně o svátcích. Vánoce, Velikonoce, tátovy narozeniny. Někdy ani to ne. Táta jí jednou řekl, já jsem u toho byl, Markéto, ty ses od nás odstěhovala ještě dřív, než si odešla. Markéta se zasmála, ale nebylo to vtipné. A oba to věděli. Táta vždycky otevřeně mluvil o tom, jak to bude s majetkem. Rovným dílem. 50/50. Řekl to mně, řekl to sousedce Lence, řekl to i svému právníkovi. Žádné tajemství. Na spořícím účtu měl naspořeno $415 700. Celoživotní úspory. 38 let práce, každý měsíc stranou. Pro někoho to může znít jako málo. Pro údržbáře ze školního distriktu, který celý život žil z jednoho platu, to bylo všechno. Máma Zdena měla před 3 lety mrtvici. Levá strana těla. Omezenou mobilitu. Chodila zholí, mluvila pomaleji. Žila s tátou. Po jeho smrti se o ní starala převážně Markéta. Přestěhovala mámu k sobě do Eagle. Vařila jí, vozila jí k doktorovi, zařizovala léky. Neříkám, že to bylo špatné, ale dalo jí to vliv. Obrovský vliv na to, co máma věřila a komu. Táta zemřel v lednu. Srdeční selhání. V noci. Tiše. Zdena ho ráno našla v posteli. Zavolala mi v 6 ráno. Táta v noci odešel. 3 slova. Zavřel jsem dílnu na týden. Seděl jsem doma a nemohu uvěřit, že člověk, který celý život vstával v 5 a nikdy nezůstal ležet, prostě jednou v noci neprocitl. Na pohřbu se Markéta chovala zvláštně. Ne smutně, organizovaně. Věděla, kde kdo sedí. Znala pořadí řečníků. Měla vytištěný program. Už 3. den po pohřbu mluvila o vyřízení papírů. O účtech, pojistce, dědictví. Tomáši, musíme to vyřešit, dokud je to čerstvé, říkala. Všiml jsem si toho, ale neřekl jsem nic. Myslel jsem si, že je to její způsob, jak zpracovat smutek. Že potřebuje mít věci pod kontrolou, aby se nerozpadla. Mýlil jsem se. Týden po pohřbu svolala rodinnou schůzku. Její obývák v Eagle. Máma na gauči, Honza v křesle, teta Věra u stolu. A Markéta stojí uprostřed se složkou v ruce. Vytáhla závěť, notářsky ověřenou, s tátovým podpisem. Podle ní veškerý finanční majetek, celých $415 700, připadá Markétě. Mně staré nářadí a obsah garáže. Hoblíky, pila, šrouby. Věci za pár set dolarů. Místnost zmlkla. Máma se dívala do podlahy. Honza si mnul ruce a já jsem stál a zíral na ten papír. Podíval jsem se na ten podpis, na ten papír a něco mi nesedělo. Znal jsem tátův rukopis líp než svůj vlastní. Viděl jsem ho na stovkách dodacích listů, na cedulkách v dílně, na vánočních přáních a tohle prostě nebyl on. Řekl jsem to nahlas. Přímo tam, v Markétině obýváku, přede všemi. Tohle není tátův podpis. Markéta na mě koukla, jako bych jí dal facku. Prosím tě, Tomáši, táta to podepsal u notáře, je to ověřené. Ale já jsem ten podpis znal. Znal jsem každé písmeno, každý tah. 30 let jsem od táty dostával ručně psané cedulky v dílně. Seznamy materiálu, vánoční přání, poznámky na papírcích přilepených na ledničce.
A tohle nebyl on. Tahy byly příliš rovné, příliš opatrné. Tátova ruka se v posledních letech třásla, psal rychle a šikmo doprava. Tohle vypadalo, jako by někdo jeho podpis obkreslil. Pomalu, po milimetru. Druhý den ráno jsem jel za právníkem, který tátovi dřív pomáhal se závětí. Kancelář na North 8th Street. Starý pán, 65 let, kožená aktovka, regály plné šanonů. Podíval se na mě přes brýle a řekl: Tomáši, poslední verze, kterou jsem s vaším otcem připravoval, dělila majetek 50/50. Tu jsem sepisoval já osobně. Tohle, ukázal na Markétin dokument, jsem nikdy neviděl. Podal jsem návrh na zpochybnění závěti u okresního soudu Ada County. Vyplnil jsem formuláře, zaplatil poplatek $280 a myslel si, že dělám správnou věc. Do 2 dnů mi přišla obálka. Markéta podala trestní oznámení na policii v Boise. Tvrdila, že jsem se pokusil sfalšovat starší verzi závěti a předložit ji jako platnou. Obvinila mě z padělání dokumentů a pokusu o podvod. Mě, svého bratra. Dozvěděl jsem se to v dílně. Bylo úterý, 3 hodiny odpoledne. Brousil jsem dubovou desku na jídelní stůl pro zákazníka z Hyde Parku. Přišli 2 detektivové. Odznak, legitimace, klidný hlas. Pane Dvořáku, potřebujeme si s vámi promluvit. Před zákazníky. Na ulici, kde mě znal každý. Soused z protějšího domu stál na verandě a díval se. Paní z květinářství vedle zrovna zamykala a otočila se. Šel jsem s nimi na stanici. Vypovídal jsem 2 hodiny. Řekl jsem jim všechno, co jsem věděl. Pustili mě domů, ale Škoda už byla hotová. Toho večera jsem zavolal Markétě. Ruce se mi třásly, musel jsem telefon držet oběma. Markéto, co jsi to udělala? Ty si na mě podala trestní oznámení. Já jsem neudělala nic, co bys neudělal ty první. Ty ses pokusil sfalšovat tátovu závěť. To je absolutní lež a ty to víš. Táta chtěl dělit rovným dílem, říkal to všem. Táta říkal spoustu věcí, ale napsal to takhle, černé na bílém. Ten podpis není pravej, Markéto, a já to dokážu. Zkus to, uvidíš, jak rychle přijdeš i o tu svou garáž s hoblinami. Zavěsila. A já poprvé za celý ten měsíc brečel. Ne ze vzteku, z bezmoci. Seděl jsem na podlaze dílny, záda opřená o pong a brečel jako malej kluk. Protože moje vlastní sestra se mě snažila poslat do vězení. Volal jsem mámě. Zdena zvedla po 6. zazvonění. Hlas tichý, nejistý. Nemůžu teď mluvit, Tomáši. Markéta říká, že bych s tebou neměla být v kontaktu, dokud to soud nevyřeší. Chtěl jsem jí říct, že to tak nefunguje, že je to její syn, že Markéta lže, ale ona zavěsila dřív, než jsem otevřel pusu. Bratranec Honza přestal odpovídat na zprávy. Poslal jsem mu 3. Žádná odpověď. Na Facebooku se objevil příspěvek od Markétiny kamarádky. Bez jmen, ale každý v North Endu věděl, o koho jde. Jsou lidi, kteří okradou i mrtvého tátu. 22 lajků, 3 sdílení. Zákazníci začali rušit objednávky. Pan Henderson, který u mě objednával nábytek už 5 let, zavolal a řekl: Tomáši, radši počkám, až se to vyřeší. Paní Larsonová totéž. Obrat mi klesl na 1/3. Měl jsem na účtu $3200 a nájem za dílnu 1400 měsíčně. V téhle chvíli se ozval Pavel Dvořák, advokát z Boise, českoamerického původu, 3. generace. Specializoval se na dědické spory. Přečetl si o mém případu v Idaho Statesman a zavolal mi sám. Neznámé číslo, sobota ráno. Pane Dvořáku, jmenuji se Pavel Dvořák a ano, ten příjmení je náhoda. Viděl jsem hodně dědických podvodů, řekl. A tohle vypadá přesně jako jeden z nich. Nechte mě se na to podívat. A nesahejte na nic, co vám sestra pošle. Začal pracovat hned v pondělí. Prvních 6 týdnů za sníženou sazbu, protože věděl, že nemám z čeho platit. Projel celou dokumentaci. Každý papír, každé datum, každý razítko. A pak mi řekl jednu větu, která mi dala naději. Každý padělek má svou stopu. Jen musíme vědět, kde hledat. Pavel nelení. Hned druhý týden potom, co převzal můj případ, zavolal do Salt Lake City. Dr. Russell Crate, forenzní grafolog, jeden z nejvyhledávanějších expertů na ruční písmo v celém regionu Rocky Mountains. 30 let praxe, stovky soudních případů. Člověk, kterého si najímá FBI, když potřebuje rozložit padělek na atomy. Pavel mi řekl, není levný, ale je nejlepší. Poslali jsme mu 3 dokumenty. Markétinu závěť, starší tátovu závěť z roku 2019, tu, co dělila majetek rovným dílem, a 5 tátových vlastnoručních dopisů, které jsem měl schované v šuplíku v dílně. Vánoční přání, seznamy materiálu, poznámka na papírku. Tomáši, dubový fošny jsou za garáží. Nelakuje, dokud neoschnou. Jeho písmo, jeho ruka.
3 týdny jsme čekali. 3 týdny jsem chodil do dílny, brousil, řezal, lepil a snažil se nemyslet na to, co bude. Obrat pořád na třetině. Pan Henderson pořád čekal. Paní Larsonová taky. Jedinou zakázku, co jsem v tom období dostal, byla oprava plotových latí pro starého Franka Kovalského ze sousední ulice. Zaplatil mi $340 a k tomu přinesl hrnek kávy. Nevěřím ani slovu, co o tobě říkají, řekl. Málem jsem brečel. Zase. Pak přišla zpráva od Craighta. 27 stran. Pavel mi ji přečetl v kanceláři na Main Street. Odpoledne, v úterý. Podpis na markétině závěti vykazoval známky obtažení. Linie byly nepřirozeně rovnoměrné. Žádné mikrochvění, které je u živého podpisu vždy přítomné. Každý člověk, když podepisuje, má v tahu drobné odchylky. Sval se napne, uvolní, ruka se pohne o zlomek milimetru. Karel navíc v posledních letech trpěl esenciálním tremorem. Jeho podpisy se vždycky mírně třásly. Ten na závěti byl hladký jako vytištěný. Pod UV světlem byly viditelné stopy grafitové předkresby. Klasický znak kopíráku. Někdo Karlův podpis obkreslil na čistý papír. Pomalu, pečlivě, ale ne dost pečlivě. Tlak pera neodpovídal Karlovu zvyku. Karel psal tvrdě, se sklonem doprava. Pero tiskl do papíru tak, že se na druhé straně listu objevila stopa. Podpis na závěti byl psán lehkým, opatrným tahem. Tahem někoho, kdo se soustředí na to, aby kopíroval tvar, ne na to, aby psal. Markéta nezůstala nečinná. Najmula si vlastního právníka. Bradley Hearst, agresivní litigátor z firmy na State Street. Drahý oblek, hlasitý hlas, typ člověka, co v jednací síni mluví, jako by prodával ojetiny. Podal protinávrh, v němž tvrdil, že jsem se pokoušel ovlivnit svědky, že jsem kontaktoval tátova právníka a snažil se ho přesvědčit, aby změnil výpověď. Naprostá lež, ale na papíře to vypadalo vážně. A pak přesvědčila mámu. Zdena podala čestné prohlášení, že Karel v posledních měsících života vyjadřoval zklamání z Tomáše, že říkal, že dílna nikam nevede, že lituje, že mi pomáhal. Když jsem si to přečetl, musel jsem si sednout. Věděl jsem, že to máma nepodepsala dobrovolně. Věděl jsem, že Markéta stála vedle ní a diktovala, ale dokázat to byla jiná věc. Na komunitním setkání v North Endu, v tom kostelním sále na 13th Street, kde chodíme od dětství, Markéta veřejně plakala. Říkala, jak je pro ní těžké, že jí vlastní bratr tahá po soudech místo, aby respektoval tátovo přání. 2 sousedé, co mě znali od malička, mi pak přestali zdravit. Jen tak, ze dne na den. 30 let sousedství a najednou se dívají skrz mě. Spal jsem v dílně, na madraci za stolem, protože si nemůžete dovolit platit nájem a právníka zároveň, když vám jde obrat o 2/3 dolů. Pavel změnil strategii. Přestal reagovat na Markétiny mediální výpady. Žádné rozhovory, žádné facebookové příspěvky, žádné protivyjádření. Řekl mi, nechte jí mluvit. Soudce nečte Facebook. Soudce čte důkazy. Zaměřil se čistě na forenziku. Klíčový krok. Požádal soud o příkaz k vydání digitálních záznamů od notáře, který údajně Markétinu závěť ověřoval. Soud příkaz schválil. Zároveň podal návrh na zamítnutí trestního oznámení proti mně. Argument byl jednoduchý. Obvinění je účelové a slouží jako nátlak v dědickém řízení. Státní zástupce případ přezkoumal. 2 týdny na to zastavil moje trestní stíhání pro nedostatek důkazů. Poprvé za 5 měsíců jsem se nadechl. A pak se ozvala Lenka. Lenka Procházková, dlouholetá přítelkyně rodiny. Znala tátu přes 30 let, chodili spolu na ryby na Lucky Peak. Lenka pracovala jako asistentka u jiného notáře v Boise a měla přístup k centrálnímu digitálnímu registru. Objevila záznam. Markéta upravovala dokumenty spojené se závětí 1 den po Karlově smrti. 1 den. Táta zemřel v noci a Markéta druhý den seděla u notáře a měnila papíry. Časové razítko bylo nezvratné. 14. ledna 9:47 ráno. Lenka věděla, že svědčením proti Markétě riskuje přátelství se Zdenou. Věděla, že ji česká komunita v Boise může odsoudit. Ale zavolala mi a řekla, Karel by tohle nikdy nechtěl. Ten chlap celý život dřel, aby to bylo fér. Měli jsme padělaný podpis, digitální stopu a časové razítko. Teď už zbývalo jediné, postavit se před soudce a nechat pravdu promluvit. Jednání bylo naplánované na červen. Okresní soud Ada County. Soudkyně Patricia Wellerová. Malá, přísná žena, šedé vlasy stažené dozadu, brýle na špičce nosu. Typ soudkyně, co vám nedá ani sekundu navíc a čte každou stránku spisu 2krát. Sál byl z poloviny plný. Přišli sousedé. Paní z květinářství, Frank Kovalský, dokonce i pan Henderson. Zdena seděla na jedné straně s Markétou, já s Pavlem na druhé. Máma se na mě nepodívala.
Ani jednou. Dr. Crate přišel jako znalec. Šedý oblek, klidný hlas, kožená taška plná dokumentů. Postavil se k velkému monitoru a začal. Rozložil podpis na markétině závěti tah po tahu. Doslova. Každé písmeno zvlášť. Ukázal srovnání s tátovými pravými podpisy. Vedle sebe. 5 originálů, 1 padělek. Podívejte se na písmeno K, řekl. U pana Dvořáka vidíme konzistentní sklon 7 stupňů doprava a mikrochvění v rozsahu 0,3 mm. To je typické pro člověka s esenciálním tremorem. Na sporné závěti je sklon identický, ale chvění chybí úplně. Linie je hladká. Mrtvá. Na monitoru se objevily UV snímky. Grafitové stopy pod inkoustem. Šedé čáry tam, kde někdo předkreslil tvar, než ho obtáhl perem. Tento podpis nebyl vytvořen volnou rukou, řekl Crate. Byl obtažen přes předlohu, s největší pravděpodobností přes kopírovací papír položený na originálním podpisu z roku 2019. Podíval jsem se na markétu. Zbledla. Ruce v klíně, prsty propletené, klouby bílé. Její právník Hearst vstal a požádal o přestávku. Soudkyně Wellerová řekla: zamítnuto. Pokračujeme. Pak svědčila Lenka. Přišla v tmavém kostýmu, vlasy svázané, hlas pevný. Předložila výpis digitálního záznamu. Datum, čas, IP adresu. Markéta přistoupila k notářským dokumentům 14. ledna v 9:47 ráno, jeden den po Karlově smrti, a provedla úpravy. Soudkyně si záznam přečetla 2krát. Pak se podívala na Markétu přes brýle a nic neřekla. Nemusela. Hearst se pokusil zpochybnit Lenčinu výpověď. Tvrdil, že přístup k registru nemusí znamenat úpravu. Soudkyně ho zastavila. Pane Hearste, záznam jasně ukazuje typ operace. Editace. Máte k tomu něco konkrétního? Neměl. A pak se stalo něco, co nikdo nečekal. Markéta vstala. Bez vyzvání. Její právník jí položil ruku na paži, ale ona ho se třásla. Přistoupila k mikrofonu a podívala se přímo na mě. Táta by ti ty peníze nikdy nedal. Ty jsi pro něj vždycky byl jen ten s pilinami ve vlasech. Ticho. Celý sál. Soudkyně zvedla obočí. Pavel mi položil ruku na rameno a já jsem na ní jenom koukal. Na svou sestru. Na holku, se kterou jsem v dětství stavěl domečky z polštářů. Neřekl jsem nic. Co byste řekli? Soudkyně Wellerová prohlásila Markétinu závěť za neplatnou. Nařídila rozdělit majetek podle závěti z roku 2019 rovným dílem. Zároveň postoupila důkazy státnímu zástupci k zahájení trestního stíhání Markéty za podvod a padělání dokumentu. Hrozilo jí až 5 let. Všechno se pak sesypalo rychle. Markétin manžel podal žádost o rozvod do 3 měsíců po rozsudku. Ztratila licenci účetní. Bradleyho Hearsta vyšetřovala advokátní komora za vědomé předkládání padělaných důkazů. V North Endu se karta obrátila. Lidé, kteří mě odsoudili, se najednou tvářili, jako by se nikdy nic nestalo. Pan z obchodu se stavebninami, co mi měsíce neodpovídal na maily, najednou volal s nabídkou slevy na řezivo. Někteří se omluvili, většina ne. Člověk by čekal, že omluva je to nejmenší, ale lidi radši zapomenou, než by přiznali, že se mýlili. Dostal jsem svou polovinu. 207 850 $. Splatil jsem dluhy dílny. Doplatil Pavlovi odměnu, celou, včetně těch 6 týdnů, co pracoval za sníženou sazbu. Dal stranou peníze na matčinu péči. Zdena zavolala 2 měsíce po soudu. Neměla jsem podepsat to prohlášení, řekla tiše. Markéta mi řekla, že je to jen formalita. Přijel jsem za ní do Eagle. Seděli jsme v kuchyni, kde táta vždycky pil ranní kávu. Stejný stůl, stejné hrnky. Nemluvili jsme o soudu, mluvili jsme o tátovi. O tom, jak vždycky pískal, když hobloval. Jak si dával 2 cukry do kávy, i když mu doktor zakazoval sladké. Máma se usmála, pak se rozplakala. Řekl jsem jí: mami, já ti to nevyčítám. A myslel jsem to vážně, ale oba jsme věděli, že něco se nedá vrátit. Investoval jsem část peněz do rozšíření dílny. Přijal jsem učně. Matěj, 18 let, kluk, kterého jsem si všiml na workshopu v komunitním centru. Neuměl nic, ale chtěl se učit, přesně jako já v 25. Koupil jsem novou pásovou pilu a CNC frézu. Na zeď dílny jsem pověsil zarámovanou fotku. Karel v montérkách, já jako kluk s kladívkem v ruce. Oba se smějeme. Zákazníci se vrátili. Někteří noví přišli právě proto, že slyšeli ten příběh. S Markétou jsem se od soudu neviděl, nemluvil a nepočítal jsem s tím, že se to změní. Vyhrál jsem soud. Dostal jsem peníze, které mi táta chtěl nechat. Ale nikdy jsem nechtěl vyhrát takhle. Chtěl jsem, aby sestra řekla: máš pravdu, rozdělíme se. Místo toho řekla, že jsem jen ten s pilinami ve vlasech. Víte co? Možná jsem, ale pily nejdou se třít. To, co ona udělala naší rodině, to nesetřeš ničím.